kohoutky jsou přiškrcené, takže univerzity se nemohou z čeho napájet a oni se musí napájet z nějakých finančních prostředků. Jinak prostě v dnešním tržním prostředí budou nutně hynout na úbytě, jak se říká. A i kdyby český stát si na to měl vypůjčit, tak v jeho zájmu je co nejvíce přispívat na vysoké školství. Že jinak jsou všechny řeči o nějaké podpoře vzdělání pouhým mlácením prázdné slámy, ale jde o to, na co se máme zaměřit. Jo, že jinde to je také špatné, to víme, ale jsou tady aspoň některé vzory i v dnešním světě, podle kterých lze postupovat a hledat nějaké systémové řešení. Tam samozřejmě v pozadí je vždy určitý základní politický postoj. Lidé, včetně lidí v univerzitní sféře, mohou stále vyznávat tržní dogmatismus. Podle něhož trh je ten nejlepší správce věcí. Tím pádem nebudou ani požadovat, aby se dostatečně navýšil přísun prostředků do vysokého školství, protože přeci nechtějí se spoléhat na stát. Ale tohle jsou všechno pozůstatky 90. let. Jsou to jakési latimérie podivné českého vysokého školství. Dnes žijeme už v jiném světě, kde se ukázalo, že trh katastrofálně selhává, není schopen sám od sebe vytvořit předpoklady jak rozvoji vysokého školství, tak v podstatě ani k ničemu jinému, když nepočítáme mafiánský kapitalismus. A tím pádem je zapotřebí změnit pohled na věci. A stát, státní instituce nemusí být chápán jako nepřítel, který omezuje naši svobodu, ale naopak jako instituce, která tu jediná zbyla k tomu, abychom mohli nějaké věci změnit. Nic jiného reálně, než je stát a jeho instituce, dnes nemáme. Vysoké školy vlastně jsou financované naprosté většiny z veřejných zdrojů. Soukromé peníze, které jdou na vysoké školy, jsou v řádu procent. Samozřejmě, že to je víc u technických vysokých škol, které mají i výzkum v oblasti technologií a oblasti výzkumu, který je využitelný pro firmy, tak tam se to blíží někde 10%, ale ostatní vysoké školy se pohybují někde mezi 2-3% maximálně. A tudíž většina, naprostá většina financí jde z veřejných zdrojů. To se mělo změnit kdysi, už je tomu dobrých 7 let, s první vlnou reformy vysokého školství, kdy tehdejší
Topolánkova vláda chtěla prosadit zavedení školného. Měla to v plánu potom také Nečasova vláda, ale to už bylo, to už se vědělo, že to nepůjde. To školné mělo přinést větší procento právě soukromého financování do škol, a to nejen prostřednictvím školného samotného, ale prostřednictvím větší spolupráce s firmami a tím pádem i financování duálního, to znamená financování přímo třeba profesorských pozic nebo financování studijních programů, výzkumu na diplomových prací a podobně. To byl plán Bílé knihy z roku 2009, která ovšem nebyla realizovaná ani v nejmenší, bych řekl, a více soukromého financování do školy, do vysokých škol, než nejde a nepůjde. Tak to je. Je to samozřejmě velmi horká politická otázka, protože vlastně podle na této otázce se liší pravicové a levicové nahlížení na vysokoškolskou politiku. Já můžu říct, že nikde v Evropě, kde bylo zavedené školné, se to neosvědčilo. Vždycky následovalo zaprvé to, že veřejné financování vysokého školství se snížilo, takže peněz celkem nebylo víc. A mělo to velké důsledky na obory, které na sebe jaksi nevydělají. Což jsou právě především humanitní, společenskovědní obory a v některých případech umělecké. Problém je v tom, že ať už bude u vlády ČSSD nebo nějaká pravicová strana, tak je nereálné, že by ta vláda byla ochotná přímo z rozpočtu poskytnout do školství takovou částku, kterou by to školství opravdu potřebovalo, aby nemuselo to výuku šidit. Protože ta částka je dnes tak nízká, že abychom opravdu se mohli bavit o smysluplném zlepšení kvality vysokého školství, tak by se ta částka musela pro začátek třeba zdvojnásobit. A to rozhodně žádná vláda z rozpočtu přímo neuvolní. Proto má smysl mluvit i o nějakých variantách školného nebo třeba absolventské daně. Já jsem osobně spíš příznivcem absolventské daně, kde se nesplácí nějaký fixní dluh vůči škole, ale kde ti absolventi odvádí zase po dosažení určitého násobku, třeba průměrné mzdy, nějakou část svého platu škole, nebo nějakým způsobem to vrací do toho systému, což je mimochodem také způsob, jak do českého daňového systému vrátit daňovou progresi. Tady řeknu ještě asi tak něco v jednom odstavci a pak zase můžete něco položit. Protože nikdo neví, co to znamená, ale potom je mě nasmát. Zdá se mi, že nosí čím dál méně prací. Koukni se na ty figury. Kromě toho, že jsou jenom čtyři, tak jsou proporčně úplně mimo. Dřív je člověk omlouval aspoň počtem prací. Teď jsou navíc ještě líní. Neblbni. Tak koukej tamhle. Toho bychom mohli pozvat aspoň na pohovor, ne? Z těch pár použitelných je docela zajímavý, ne? Já ti nevím. Zvážil bych, jestli vůbec někoho tenhle rok vzít. Ale když o to studium tady budou stát, tak se přihlásí i za rok. Třeba ta kvalita domácích prací bude koncentrovanější. Je to nějaký slabý ročník. Já bych teda nevzal letos asi vůbec nikoho. Některý z nich jsou teda fakt marný. To jsem si říkal snad poprvé v životě, že bych jim i doporučil, ať se hlásí radši někam jinam, nebo ať přijdou znovu nejdřív tak za 3, nebo radši za 5 let. Myšlení a představy některých lidí teda vůbec nechápu. Dívej třeba na ty buchty tady, 2. No to je fakt moc. Tak ale taky je otázka, aby se pak k nám vůbec někdo hlásil.
Já si teda pořád říkám, jestli bychom neměli nějak normálně přejmenovat ten ateliér. Víš co, na malbu a na sochu se hlásí hodně lidí, tam je docela z čeho vybírat. To máš sice asi pravdu, ale z těch lidí pak zůstane jeden nebo dva lidi, který budeš chtít vzít. Jak chceš. Já jsem klidně pro, aby se ten dukát nikdo nevzal. Jak to teda bude? Řekneš jim to už teď na studijní? Hele, tak jak? Už jste to u vás uzavřeli? Máte rozhodnuto? Jo, jo. Dohodli jsme se, že nevezme nikoho. Nikoho? Aha. A kolik vám letos diplomuje lidí? Asi 8, myslím, ne? Jo. No tak ale to budete přece muset nahradit. Musíte dobrat nějaký větší počet lidí do prváku tím pádem. Jinak nedostanete žádný peníze na ateliér. Aha. No tak to bude teda problém. No, potřebujeme toho teď docela dost pořídit. Televize nám už odchází. Taky možná vymalovat, ne? No a novou podlahu bych taky docela uvítal. No, tak se poptejte v ostatních ateliérech třeba. Třeba na Písmu je někdo, kdo má prej docela dobrý práce, ale jim se tam nehodí. Tak tam a pak ten zbytek taky někde tady jinde pozbíráte, ne? Proč jsi s tímhle hlásil zrovna na Písmo? Jo, ok, chápu. Tak přejít pak můžeš kdykoliv. Kam bys chtěl? Tak se budem těšit v září, měj se. Financování vysokých škol z velké části, takzvané vzdělávací činnosti, až do letošního roku záviselo v podstatě zjednodušeně řečeno na určité částce za jednoho studenta. A tenhle ten princip byl prosazený na začátku 90. let, kdy se několik ministerských úředníků sešlo a řeklo si, že by bylo dobré udělat to podobně jako to je na západě, konkrétně v tomto případě v Nizozemsku. A že by se měl financovat podle koeficientů ekonomické náročnosti obory podle počtu studentů. A tehdy oni si vzali tehdejší podobu financování fakult a škol a ty částky, které dostávaly tehdejší fakulty, prostě vydělili počtem studentů, kteří tam tehdy byli a získali jakési srovnání ekonomické náročnosti různých oborů. Z toho vznikly koeficienty a to se stalo základem pro vlastně financování vzdělávací činnosti vysokých škol až do dneška. Funguje to tak, že vysoká škola každý rok vykáže nějaký počet studentů, ten se potom nějak trošku upraví a podle toho následující rok dostane určitý počet financí a ten počet financí závisí na tom, jak ekonomicky náročné obory ta škola má. Ta ekonomická náročnost byla tehdy vypočítána skutečně ze stavu, který existoval na začátku 90. let. To znamená, že odpovídal v podstatě financování už před rokem 89. A tak vznikly určité vlastně velké poměrně rozdíly v tom, jak jsou financovány jednotlivé obory. Nejméně jsou financovány tím koeficientem 1 tedy, obory humanitní, společenské, ekonomické a nejvíc jsou financovány obory umělecké. Tehdy tady vznikla ta myšlenka, že umělecké obory vlastně jsou nejnáročnější na výuku, mají individuální způsob výuky, takže by měli mít nejvyšší koeficient na jednoho studenta, který vlastně do letoška byl 5,9, to znamená, že na jednoho studenta umělecká škola dostane vlastně téměř 6x víc peněz
než například filozofická fakulta. Ve výsledku ale ten systém nefunguje pro nikoho, protože jak ten základní normativ, tak i ty koeficienty, kterými se násobí, nejsou výsledkem nějaké reálné analýzy na to, jaké studium, jak chceme, aby to studium vypadalo a jak by takové studium bylo nákladné, ale jsou zkrátka výsledkem politických tahanic o výši rozpočtu plus lobování jednotlivých oborů, které se kromě toho nastavení toho koeficientu ekonomické náročnosti liší i v tom, nakolik se mohou přiživovat v soukromé sféře, což samozřejmě u těch humanitních i uměleckých oborů není žádná sláva. A také se liší v tom, nakolik je možné to studium ošidit, když opravdu ty prostředky, které stát dnes do toho dává, jsou zcela nepostačující. A v rámci rozvinutějších zemí OECD se pohybujeme zcela na chvostu částky, která ročně plyne ze všech zdrojů na jednoho studenta v paritě kupní síly. 4 umělecké školy jsou vyčleněny právě z toho financování na počet studentů, protože se domluvili, že my nikdy vlastně obchod ze studenty nebo nabírání kvanta studentů a nějakým způsobem potom selektovat a vlastně jakoby pracovat s tím, jak s tou dotací na studenta, že s tím nechceme jakoby nic mít, takže se domluvilo i takzvaná jako kontraktové financování jako 4 uměleckých škol, který se domluvili na počtu, že nebudou zvyšovat a prostě my jsme jako dobrovolně, ale i s výhledem nějaký jako smysluplnosti se vzdali, že na počet studentů jako nepojedeme. Jo, tak tenhle ten mechanismus financování vlastně na hlavu je velmi výhodný pro vysoké školy v době expanze vysokého školství. To znamená, v době, kdy je vysoká poptávka po vysokých školách, je hodně mladých lidí, kteří chtějí na vysokou školu a i, řekněme, politici chtějí zvyšovat poměr lidí s vysokoškolským vzděláním. Takže tenhle ten mechanismus velmi dobře fungoval v 90. letech, v druhé polovině a na začátku nového tisíciletí, kdy rychle rostly počty studentů a vyhovovalo to jak vysokým školám, protože pochopitelně tím získávali více a více peněz, tak to vyhovovalo i ministerstvu školství, které mohlo říkat, že zvyšuje podíl vysokoškolsky vzdělaných v populaci, který byl skutečně u nás v 90. letech poměrně nízký a v mezinárodním srovnání a ministerstvo jako jeden z cílů mělo zvyšovat tenhle ten poměr. Takže takový konsenzus vlastně kolem tohoto způsobu financování existoval až do roku 2010-11, dalo by se říct, kdy počet mladých lidí v tom věku, kdy chodí na vysokou školu, se začal snižovat. A všichni to věděli, a ministerstvo spolu s vysokými školami začalo reagovat tak, že se snižoval počet přijímaných studentů. Hele, všimli jste si těch nových krabic vzadu? Jasně, ráno to dovezli. Už přišly ty kabely. Včera jsem tady chtěl stříhat a klasicky nic nefungovalo. Prej to máš pak podepsat u kvestora. My jsme to tu jenom přebrali od těch kurýrů. Ok. Jo a hele, ajťáci říkali, že ty kabely můžeme vzít od nich. Tak tam možná potom někdo skočte. Jsem to teda nakonec neobjednával. No, tak to je super. Ale v tom případě jsme to mohli dát dohromady už minulý týden.
A co je teda v těch krabicích? No, já s nima mluvil až v pondělí, tak to prostě jinak nešlo. Nakonec jsem objednal nový projektor. Má svítit i za denního světla. Tak nemusíme zatemňovat okna na klauzury. Marie tam bude promítat to nový video. A nemohla by Marie pouštět to svý video vedle v projekční místnosti? Já bych ten projektor potřeboval u mě v instalaci, která musí být stejně nějak osvětlená, že jo? To by asi nevadilo, ne? No, já nevím, tak Marie si ho zaslouží víc. Tak se jí nejdřív zeptej, jak to chce mít nainstalovaný ona. Jak jako zaslouží? Co jsi udělala? Nic. No, počkej, jak nic? To je přece za tu výstavu v Berlíně. Jak za výstavu v Berlíně? No za ty body. To máš výstavu v zahraničí. Prestižní instituce, velký katalog. No, tak jsme ten projektor koupili z toho? Jinak by letos nic nebylo. Jak jako nic nebylo? No hele, za ty tvý výstavy z letoška bysme nepořídili ani kladivo, tak se sklidni. Je umění součástí společnosti, bezespoju. Disponují vysoké školy veřejnými penězi? Bezespoju disponují. Můžeme v takovéhle situaci říct, dejte nám peníze a nestavejte se na základě jakých kritérií? Jasně. Prostě nemůžeme, protože dřív nebo později by to přestalo fungovat. Už jenom proto, že tady je samozřejmě tlak těch ostatních vysokých škol, aby jsme dostali co nejvíce. To znamená, my musíme položit nějaký karty na stůl a říct nejenom, my jsme umělci, dejte nám na hlavu, já nevím, 350 tisíc a nestavujte se, protože my děláme subjektivní výkony. V českých zemích a v Polsku a v jiných státech tak byl zaveden takzvaný RIF a nebo v uměleckém světě nedávno takzvaný RUF. A tento systém byl přezdíván jako kafemlejnek. S tím, že se jednalo pouze o získávání bodů za publikace podle určitých kritérií, ale když jsme se zeptali na to, kolik RIVových bodů by dostali lidé, kteří skutečně něco vymysleli, třeba ve filozofii, tak by to zpravidla bylo mnohdy 0 bodů za rok. Příklady, že jo, jako Wittgenstein, samozřejmě jsou to géniové, nemůžeme se s nimi srovnávat, ale jde o ten princip. Takže pak vlastně ten RIVový systém brání tomu, aby tady vznikli lidé, jako byl Wittgenstein nebo Kant. Protože chce ukázat produktivitu každý rok. Je to spíš taková hra na vědu. RIF podkopává samotné možnosti vědy. Proč platit potom články, které nikdo nečte, jenom čistě z toho, že za ten článek fakulta dostane určitý počet bodů a tím pádem peníze. Je zapotřebí toto změnit, snad se v dnešní době připravuje jistá změna tohoto systému financování. A to teprve může vést k tomu, že jednou za čas i tady v Čechách vznikne kniha nebo umělecké dílo nebo román, které bude mít třeba i evropský význam. Jo, protože ten kafemlejnek, ten RIF nakonec vede k tomu, že my jsme zakování ve své provinčnosti. RUF vznikal v roce 2009 z iniciativy AMU a 4 kamenných uměleckých škol, aby tohle se začalo systémově řešit jako pomocný nástroj, který nějakým způsobem jako zhodnotí to, co je posláním vysoké školy, to, co se tam co vyrábí, učí, jaký jsou výstupy z tohohle z druhu činnosti vysokoškolský. A vlastně tohle RUF měl vzniknout a vzniknul jako nástroj, skrze kterým se bude kompenzovat nerovnost ve financování vůči vědě. A tady je samozřejmě ta kardinální otázka. Jestli takový systém má cenu? Vždycky jsme se potýkali s opozitním názorem, který říkal, ale umění přece není možné hodnotit, umění je subjektivní činnost,
A umění by mělo být financováno bez jakéhokoliv vstupu těch institucí, které poskytují peníze, například ministerstva školství. To znamená, ministerstvo školství by mělo dát nějakou částku a nemělo by uměleckým školám mluvit do toho, jaký bude produkt a jakým způsobem k tomu produktu ty školy dojdou. To ale bohužel není úplně možné, protože my víme, že část financí na umělecké školy, ale část financí na všechny vysoké školy jde právě na základě výkonu. To je ten takzvaný kvalitativní ukazatel. To jsou ty peníze, které jsou především generovány kvalitou vysokých škol a tam hraje tvůrčí činnost a hodnocení tvůrčí činnosti důležitou roli. A tady vlastně vypadl uměleckým školám určitý segment toho financování v určité chvíli. A RUF je jedním z nástrojů, kterým dokážeme získat na tvůrčí činnost peníze určené právě z tohoto zdroje. Celá logicky umělecké vysoké školy se cítily odtržené od financování, veřejného financování, když se začal výzkum financovat podle publikací a tady těchto akademických výstupů výzkumu a zvolili jakousi strategii vlastně, že okopírovali kafemlejnek, ale pouze v případě uměleckých výstupů. Já si nemyslím, že to byla dobrá volba, protože ten systém nemůže být o nic moc lepší než ten kafemlejnek, to znamená, také nedokáže zajistit zhodnocení skutečně kvality těch výstupů. Ty metodiky se odehrávají v rámci segmentů, každý segment má garanta, to je člověk, který je zodpovědný za práci toho segmentu a má radu. A ta rada je složená ze zástupců jednotlivých škol, které participují na tom segmentu, to znamená škol, které v té oblasti, v tom oboru odevzdávají do toho systému umělecká díla. A rada společně s garantem také navrhují certifikátory. Podmínkou je, že certifikátoři nesmí být zaměstnanci vysokých škol. To znamená, jsou to většinou odborníci z praxe. Vlastně jako přemýšlím o celém tom systému Akademie výtvarných umění a o jednotlivých oborech a jednotlivých ateliérech a nastavení jednotlivých ateliérů. A i zevnitř akademické obce od vedoucích pedagogů vím, že část zastává názor, že by studenti vůbec neměli vystavovat během šestiletého studia, že by měli hledat formy, jak to umění studovat. Ale zároveň já teda jsem zastáncem toho, že by měli jako vystavovat, protože jako výstava je součást jako umělecké praxe. Já si dovedu představit jako koncept určitých ateliérů, že tam bude důraz na koncepční neprezentaci nebo nevystavování, ale nechci to dávat do souvislosti s tím, že by to měl být zákaz kvůli tomu, aby se třeba ten student naučil kvalitně dělat sochu. Jako, jo. To spíš jako beru koncepční, že to může být ověřený. Proto i vlastně jako to dogma požadovat výkony pro nástroj RUVu jako beru z části rezervou, aby byl i tenhle ten prostor. Ale potom samozřejmě záleží na jednotlivých ateliérech, jaký koncepční výukový metody tam vlastně jako provádějí nebo ctějí. A jak to aktivuje studenty? Jakákoliv studentská činnost je součástí hodnocení vysokých škol. A to nejenom v té úrovni RUVové, ale samozřejmě i nebo v té kvalitativní takhle úrovni, ale samozřejmě i v té úrovni toho financování, které je realizováno na základě počtu studentů. I tam samozřejmě kvalita jakéhokoliv studentského výkonu, diplomové práce nebo čehokoliv jiného, hraje důležitou roli v hodnocení. Já si myslím, že to je spíš určité nepochopení toho RUVového systému, že se na něj víc klade důraz, než na ty ostatní pedagogické činnosti nebo na ty ostatní aktivity studenta v rámci pedagogického procesu, protože stejně tak i ty jsou hodnoceny.
v hodnotících systémech vysokých škol, například v akreditačních systémech a tak dále. To by znamenalo, ten přístup by byl uplatňován plošně, tak by to znamenalo, že když někdo udělá lepší diplomku než někdo jiný, a to se samozřejmě projeví například v nějakém dalším hodnocení, takže bude nějakým způsobem adorován z hlediska financování. Ale ono to tak fakticky je. My ctíme takové jakoby pravidlo, že vlastně ten RUF a nakládání těch výstupů nebudeme v rámci akademické obce a systému brát jako mocenský nebo direktivní nástroj. Ne, i když hodnotící nástroj. Jo, hodnotící nástroj. Chci tím říct, že když někdo neodevzdá jako výsledky, takže by měl být nějak perzekuovaný. Nebo že třeba z nějakého důvodu nemá, každý nevystavuje 10krát jako za rok. Že vlastně ctíme to, že může být dobrý pedagog a nemusí být úplně aktivní jakoby umělec, nebo i umělec, že má právo na nějaký čas jakoby nevystavovat, nebo jo, spousta těch pomocných konceptů. A to je vlastně jako strašně důležitý, aby vlastně jako nevznikalo prostředí, kdy i ten RUF bude jakoby zneužitelný, že se ty RUFové body začnou synteticky vyrábět. Samozřejmě, že to může někdo říct, když nebudeš mít 30 RUFových bodů ročně, tak pojď ze školy. To je samozřejmě nesmysl. Ale když se to vezme, když se to použije jako šikovně jako jeden z hodnotících momentů, tak to může i jako mimo ten samotný účel toho, že zaregistrujete umělecké dílo, řeknete, naše škola má takový a takový tvůrčí výkon a dostane za to tyhle peníze, tak to i tady v těch konsekvencích, v těch komunikacích vlastně s těma jednotlivými akademickými pracovníkama, vnitřní hodnocení v rámci fungování, tak to může pomoct, ale musí to být v systému. Ty nejlepší univerzity nikdy žádný systém bodů nepoužívali a přesto jsou 10krát, nebo co se týká pořadí univerzit, prostě jsou na prvních místech, kdežto Univerzita Karlova s celým kafemlenkem se potácí někde v polovině. Jo, té univerzitě to nějak nepomohlo, naopak, pokud vím, tak se dokonce o několik příček propadla. Následkem RIVu. A je zapotřebí změnit celý pohled na věc, nejenom udělat dílčí úpravy, ale pokusit se o systémové změny, které nebudou hodnotit vědeckou práci podle nějakých kvantitativních měřítek přikládaných každý rok. To nemůže vytvořit podmínky pro to, abychom skutečně se mohli posunout někam dál. O umění jsem nemluvil. On sbírá obrazy. Teď koupil nedávno to Petrovo plátno z ateliéru. Oni jsou spolužáci, víš? No, poslyš, jsme se tu bavili o těch plátnech, co ti tady visí. Říkal jsem Jirkovi, že si zkoušela pracovat trochu abstraktně s krajinou u Domažlic. Jirka je totiž zrovna původně z Domažlic. Největší rodák, viď? A tak nepřeháněj. Fakt? No, tak takový obrazy bys jako Domažličák mít měl, ne? Jsem si myslel, kdybys mu třeba ukázala ten zbytek maleb, má to u nás v ateliéru, víš? By ses mohl zastavit u ní třeba příští týden, co? No, mohl, pochopitelně. Ale scháním teď spíš takový jako menší formáty. Odešel nám ten prostor v tom Karlíně, jak jsem ti říkal. Tak se to trochu snažíme omezit, jestli víš, co ti myslím. Tak Lenka to nemá ještě celý hotový. Aha. Pár malých pláten ti může udělat. Teď to bude i v té nové galerii ve městě. Aha. Tam dokončuje taky nějaký plátna. Všechno to má u nás v ateliéru. No, přijeď určitě, hele.
Ještě jsem ti chtěl taky ukázat nějaké další věci. Všechno je to celkem malý, to odvezeš autem. Mm-hmm. Lenko, připravíš to Jirkovi ve čtvrtek, jo? Mm. Ještě k tomu dovez tu klauzuru z minulého semestru. To jsou taky menší formáty, asi 30 na 50. To se mu bude líbit. Jo, dobře. Tak já vezmu i celý portfolio, kdybyste se chtěl podívat, nebo ještě můžu předělat ty plátna, co jsme konzultovali minulý týden, co? To už se domluvíme. Jirka ti pak řekne co a jak, a když tak se mi ozve a zbytek domluvíme spolu. Můžeme to ještě napsat na ty smlouvy o dílo? Lenka to má zatím pod těch 30. Tak ani nedaní, ale na těch procentech se dohodneme. Zase jako minule, jo? Dobrý? No, to asi řekneme potom, jo? Já musím běžet, ale počítám s tím teda ve čtvrtek a pošli mi ještě tu fakturu za to Petrovo plátno, jo? Mhm. Nemůže to nějak prej napsat na sebe, nebo co? Tak dík. Hele, ahoj. Ahoj. Čau, Lenko. Naschledanou. V 50. letech začíná probíhat proces, který Adorno označuje jako polovzdělanost. Tehdy nastává první fáze propojení univerzit a tržní společnosti, nebo v této první fázi existuje rozvinutý sociální stát v západních zemích. Sociální stát bránil úplné komodifikaci. Bránil tomu, aby vše se proměnilo ve zboží. A v tomto období univerzity na jedné straně podléhají tržním požadavkům, ale na druhé straně jim nepodléhají zcela. To znamená, oni si nadále v sobě uchovávají určité ideály vědy, umění, vzdělání, humanismu. Polovzdělanost vzniká tím, že tyto ideje a pojmy se vyprazňují. Že sice o nich mluvíme, jako o něčem vznešeném, ale nikdo si pod tím nic nepředstaví. Kdežto v té druhé fázi, o které píše Konrad Liessmann, nastává zánik nebo krize sociálního státu, tím pádem univerzity už nejsou chráněné tak jako dřív proti tržnímu tlaku. Privatizace vzdělání má jako svůj nejtěžší, nejhorší následek to, že odnaučí myslet kriticky. Abychom se neptali na to, jestli je to správně nebo špatně. My máme dělat jenom to, co od nás žádá trh. A pak nedokážeme přemýšlet o důvodech svého jednání nebo o důvodech, proč tak jednají ostatní. Soukromý kapitál jde takovým jako různýma, opět jako přes soukromý vazby přichází do školy a zase jako tak jako propluje a odchází. Já furt myslím, jak koncepčně nastavit jako hledání jako soukromých zdrojů a jak tohle definovat. Ono to je i součástí toho, že vlastně jsme nastavili pozici třetího prorektora pro umění, vědu a rozvoj. Tam má být projektová kancelář. A chci tohle ve spolupráci prostě jako zadat, ať se tomu někdo koncepčně věnuje, protože rozhodnout, jaký sponzorský peníze budeme vyhledávat, jaký sponzorský peníze budeme vlastně jako vůbec chtít přijmout,
jaký pravidla nastavit, co se týče i prodeje studentských prací tím způsobem, že vlastně studentské práce se můžou a stávají se předmětem prostě normálního jako prodeje a koupy od galeristy, soukromých sběratelů už během studia. No a samozřejmě mimo některých jako nešvarech jako uvnitř instituce, kdy vlastně jako tím jakoby obchody se soukromými galeriemi prostě nejsou otevřeně koncepčně nastavený. Jo? Děje se to tam jakoby prapodivně a já to nechci kontrolovat, ale mám pocit, že určitý pravidla uvnitř té instituce musí být, aby vlastně jako ta instituce nebyla používaná jako výrobna pro jako obohacení jako jiného. Mimochodem, zvláštní paradox je, že největší tržní hodnotu získala ta díla, která kdysi vznikala pro věc samotnou. Otřepaný příklad je Van Gogh. Pokud vím, tak stále jeho obrazy jsou prodávané za největší obnosy peněz vůbec v historii malířství. Jak známo, on neprodal ani jeden obraz. Jo, právě ten paradox je v tom, že pokud se zaměříme na samotnou komodifikaci nebo komerci, na prodejnost, výstavnost, tak naše samotné dílo ztratí přitažlivost a tím pádem nakonec klesne jeho hodnota. I na trhu. Dřív nebo později. Pokud rozvíjíme nějakou věc pro ní samotnou, tak se může stát, ale nemusí, že budeme zajímaví pro ostatní a naše dílo se také může jednou prodávat tak jako díla Van Gogova nebo Picassova. Ale říkám, je zapotřebí tady držet tuto distanci jak mezi věcí samotnou a komodifikací. Jakmile tato distance zmizí, tak zmizí nejprve samotná věc a pak zmizí i komodifikace. Vírán. Něco? Vírán. Řekl jsem se měl tady za vámi zastavit. Dobrý den, měl jsem se k vám prý zastavit. No to sice měl, ale před půl hodinou. Čekala jsem tady na vás. Já se strašně omlouvám, ještě jsme měli kresbu. Tak příště aspoň napište. Už jsem mohla být pryč. Nevím, jak byste pak řešil ty vaše resty. Víte, proč jsem si vás zavolala? No to budou asi ty povinný předměty z minulého semestru, ne? Chtěl jsem se s váma domluvit, jestli by to nešlo přepsat do dalšího roku. Asi to teď nestihnu udělat. No to by samozřejmě nešlo. Ty předměty už jste měl splnit v prváku. To nejde dělat takhle do nekonečna. Nevím, jak si to představujete, že budete takhle nahánět všechno na poslední chvíli. Skočte se nahoru domluvit, jestli se nemůžete ještě zapsat na opravný termín, jinak to už prostě nepůjde. Když to neuděláte do konce roku, tak to už je na vyloučení. Tak se snažte, jinak vám to už opravdu omlouvat nikdo nebude. No, já vím. Ale já tady zrovna nejsem v ten opravný termín, tak nevím, jestli se mi podaří domluvit to ještě na jindy. No to by mě tedy opravdu zajímalo, co máte tak důležitého, že tady zrovna nebudete. Ale pořádně bych si být váma rozmyslela, jestli chci studovat nebo si někam odjedu. Tak já ještě uvidím a přijdu vám dát vědět. Naschle. Tak vy byste chtěl, abych vám dal další termín mimo ty, co jsem vypsal. Pane kolego, to snad nemyslíte vážně. Už to odkládáte nevím jak dlouho. Byly vypsané 3 regulérní termíny. A vy jste se ani jednou nezapsal. To se mi nezlobte, ale já tu nejsem pro srandu studentům.
musíte si ten předmět zapsat příští rok a udělat zkoušku. Běžte si to domluvit na studijní. Já vám píšu. Nesplnil. Dobrý den. Tak já jsem se byl domluvit na tom splnění a asi to nepůjde. Prej si to mám zapsat příští rok, tak to asi vidím tak, že ukončím studium. Aha. A zkoušel jste to nějak, zkoušel jste ho nějak přemluvit? Není to škoda, že to teď po tolika letech jen tak ukončíte? No to asi je, ale nevím, co mám dělat. Já jsem zrovna na ty opravné termíny mimo Prahu. Máme teď v práci velkou zakázku a nemůžu to už odříct, takže raději asi ukončím, když to vidím, že na to stejně nemám čas a sama jste říkala, že už to už nejde. No, říkala no, ale tak zkuste ještě jít za vedoucím ateliéru, jestli by se nepřimluvil a nějak nedomluvil další termín třeba. No, asi ne, já už jsem z toho trochu unavený. Fakt teď nemám sílu ještě někoho přemlouvat. No, podívejte se, nějak by se šlo domluvit snad. Ale já už vážně nechci za nikým chodit. Jsem nad tím přemýšlel a nějak mi to přijde zbytečné. Já vás chápu, ale tak nedělejte ukvapené závěry. Nikdo vás tady přece nechce vyhazovat. My o to stojíme, abyste tady studoval. Vždyť tady máte jinak i hezké známky z minulých klauzur. To by byla škoda nám, jde jen o to, abyste vlastně dostudoval. A přece nebudeme posílat výkazy na ministerstvo s tím, že nám tady studenti kvůli práci nedostudovali. My vás chápeme, pane kolego. Thank you.